Zdravím všechny, mé jméno je Taxír a já vás vítám u nového videa. Dnes se podíváme na evoluci Hulka, konkrétně na to, jak vypadal a fungoval v průběhu jeho filmových let. Hulk je jako postava v posledních letech hodně nevyužitá a už nejspíš v aktuálním MCU nikdy nedostane svůj projekt, kvůli právům. Dřív tomu však tak nebylo a i on měl své vlastní filmy, kde vypadal, odlišně. Každopádně to už nebudu nadále zdržovat, vy se pohodlně usaďte a začínáme. Lou Ferrigno byl absolutně prvním hraným Hulkem a dokonce i na nějakou hodně dlouhou dobu i jediným Hulkem. Jeho éru započal v roce 1977 seriál The Incredible Hulk a už na první pohled to není Hulk, kterého známe dnes. Jednalo se totiž o kulturistu nabarveného na zeleno, žádné CGI, žádné efekty. To přeci jen pro herce bylo utrpení, protože jeho maskování trvalo 3 až 4 hodiny každý den před natáčením. Díky vcelku solidnímu úspěchu se tento Hulk dočkal i svých 3 televizních filmů a spoustu lidí tedy na něm vyrůstalo. Velkou nevýhodou je, že tvůrci záměrně ignorovali komiksy a tedy to není totožná postava, kterou hodně dobře známe. Jmenoval se David Banner. Za 5 let svojí existence ani jednou nepromluvil a místo stvůry, které se všichni bojí, byl vyzobrazovaný jako spíše osamocený a tragický hrdina, kterého všichni litovali. Každá epizoda totiž končila jeho stopem na silnici s písničkou The Lonely Man. O více než 20 let později přišla Hulkovská filmová revoluce. Už se totiž přešlo k digitálním efektům a my jsme tak mohli dostat plnohodnotný Hulk film. Nebyla to však vůbec jednoduchá práce, čistě vizuál Hulkovy kůže zabralo rok vývoje a i tak za to tvůrci dostali hate, že to vypadá jak nějaký gumový média anebo videoherní postava. V čem je však tento film unikátní je jeho vizuální styl. Ang Lee chtěl totiž divákům přinést komiksový zážitek a také film plný zajímavých prvků, jako je split screen anebo přechody podobné komiksovým oknům. Zatímco původní seriál byl o utíkajícím Bannerovi, zde to byla spíše tragédie a drama. Bruce se nestal Hulkem jen kvůli gamma záření, jako je to ve většině komiksů. Gamma záření v něm jen odemčelo potlačené monstrum, které v sobě měl od dětství kvůli traumatu způsobené jeho otcem. Zajímavostí je, že se zde režisér držel jako jediný komiksového pravidla, což je, že čím víc je Hulk naštvaný, tím víc roste a tedy právě v tomto filmu jsme se dočkali největšího filmového Hulka historie, který měl přes 4,5 metru. Dokonce dokáže skákat kilometry daleko. Film bohužel selhal na plné čáře a to hlavně kvůli svému obřímu rozpočtu, který činil 137 milionů dolarů. Diváci navíc čekali akční biják, čehož se nedočkali. Dnes se však na tento snímek pohlíží úplně jinak, protože se odlišuje od moderních filmů. Ještě než se vrhneme na další stvárnění, bych byl moc rád, kdybyste zvážili tlačítko odběru se zvonečkem, ať vám žádné nové video neunikne. Dosahy jsou v poslední době nic moc a tohle mi určitě pomůže. Díky moc a jedeme dál. Tohoto Hulka si pamatujeme asi úplně všichni, oficiálně totiž začal propojené MCU. Bohužel Edward Norton u role nezůstal a tudíž se na tento snímek dnes velmi snadno zapomíná. V zákulisí totiž probíhala taková válka, kde herec chtěl vše měnit, což se studiu nelíbilo. Docházelo k přepisování scénářů, studio vymazalo některé scény, s čímž Norton nesouhlasil a veškeré tyhle dohady vedly k vyhazovu před prvními Avengers. Design tohoto Hulka je dodnes považovaný za nejstrašidelnější. Tvůrci se totiž vyvarovali chybám filmu z roku 2003 a místo masivního těla vysekali více svalů. Navíc na rozdíl od Hulka Marka Ruffala byl tento Hulk ve výraze neustále monstrem. Poprvé zde navíc není tohle monstrum pouze hlupákem a agresorem, ale dokáže i inteligentně využívat okolí. Například když si proti Abominationovi nasadí jako rukavice policejní auto. Všeobecně jsou Hulkovy údery a styl boje hodně taktické a to určitě zlepšilo celkový požitek. Jak jsem zmiňoval u minulého stvárnění, Norton dostal vyjazov a MCU tedy potřebovalo nového herce. Tím se stal Mark Ruffalo. Jeho éra naštvaného Hulka je u fanoušků nejoblíbenějším stvárněním v historii. Bohužel tak působil pouze 3 roky, a to od Avengers po Avengers Age of Ultron. Hulk poprvé vypadal jako jeho herec, když se používala technologie Performance Capture na nasnímání každého detailu obličeje.
Poprvé navíc můžeme vidět, že Bruce se sám od sebe dokáže v Hulka proměnit. Stále však platí, že při jeho změně je to neovladatelné zelené monstrum, které nelze jen tak zastavit. Tato verze má na svém kontě snad nejvíce ikonické momenty, například scéna, kde mlátí Lokim o zem, či epický souboj s Hulkbusterem od Ironmana. Mnoho fanouškům tato verze Hulka chybí a já se osobně nedivím. Co však může být mírným povzbuzením je to, že bychom se ho mohli dočkat už teď v létě v novém Spider-Manovi. Tahle verze je asi nejkontroverznější verze postavy, kterou jsme mohli dostat. Upustilo se od nezvladatelného vzteku a přesunulo se na spojení obou alter egg do jednoho. To samozřejmě teoreticky mělo uzavřít Bannerův příběh, který dokázal Hulka přijat a spolupracovat s ním. To se ale nestalo, Hulk žije dále a tedy tohle uzavření vypadá spíše komicky. Každopádně si aspoň užil nějaký čas slávu jako celebrita, což nám bylo velmi jasně ukázané v Endgame. Kvůli této změně ale zmizelo to nejvíce důležité na Hulkovi a to byla jeho bojovnost. Ve finále Endgame totiž téměř nebojoval a už při dělání bordelu v minulosti se mu vůbec nechtělo. O to víc můžeme být rádi, že tato éra je pryč a my se snad opět dočkáme plnohodnotného monstra. A zde se dostáváme k aktuální podobě. Bruce Banner je totiž opět člověkem, kde v podtitulkovce vidíme na nohou jen Bruce Bannera bez Smart Hulka. Díky Spider-Manovi víme, že to tak pokračuje, Bruce totiž nosí nějaký potlačovací nástroj, který drží Hulka schovaného. To nám dost pravděpodobně odemyká možnost starého známého Hulka a my jsme teda všichni rádi, že si to Marvel uvědomil. Tohle je však pro dnešní video vše. Kterého Hulka máte nejradši, určitě mi dejte vědět dolů do komentářů, já budu moc rád za jakoukoliv podporu, takže dejte like, odběr, sdílejte a zatím se mějte, čus.